Jedním z příkladů úspěšné spolupráce v dějinách českého moderního designu je bezesporu sporu mnohaleté partnerství mezi designérkou Libuší Neklovou a společností Fatra Napajedla. Ta se zabývá vývojem a zpracováním plastů. Niklová absolvovala obor tvarování plastických hmot na střední umělecko-průmyslové škole ve Zlíně a Uherském hradišti. Měla tak skvělé předpoklady k práci v továrně Fatra, kam nastoupila v roce 1961 a pracovala až do své smrti v roce 1981. Za své působení ve Fatře má patentováno devět vynálezů a tři národní průmyslové vzory. Její hračky, včetně ikonické série nafukovacích zvířat z poloviny 70. let, jsou zastoupeny ve sbírkách Umělecko-průmyslového muzea v Praze, Umělecko-průmyslového muzea Moravské galerie v Brně, ale i muzea dekorativních umění v Paříži nebo muzea moderního umění v New Yorku.